jde za to. Ty tam je dost zalisované ty, ty podložky. Mhm. To začíná pršet. Mhm. Dobré. Když pod auto, ne? Mhm. Dobré. Jo. Jednou jsem chtěl ti to vidět. Dobré. To se silnější magnet. Teď záběr na kotouč. Tak. Tak. Teď budu třeba očistit tady tyhle. Aha. Tak jestli to půjde bez nahřívání, tak to bude fajné. Super.
chceš zabít na všechny čtyři šrouby? Tyhle jsou problémové. Jedeš to, jo? Tak. Tak. Dobré bude potom uvalit. Tak už se začíná něco hýbat? Ty vogu. Tak, vidíš, to je ono. Perfekt. Ok, starý je pryč. Tak, teď tohle je kryt. Tohle máme polo osu. Teď tohle se očistí a udělají se závity, jo? Chce vyškrabat. No, už jsem si myslel, že to až jen dojedno. Jsem tě chtěl zabít. Střední školu. Tak, krása. Je to Zem, jak tam funguje ten snímač ABS, ty. Ten je tu. No já vím, to vidím. No. To podržím. Tak. Sorry. Dobré. Nahoru musíš? Ne? Tak už to bude na dvou chycené. Tak už to bude dobré, víš? Tak. A čtvrtý je. Ne? Je to nějaký moment? Jo. Na jaký? No, dávám 50. Kolik bylo v té napsané, nevíš? No já mám pocit, že tam bylo napsaných 35, ale to bylo psané na tamty darebáky. No, na tamty šroty. No, jo. No tam já bych nesrval zavít, no. To právě, že imbusák snese více, no. Ty a co? Ne. Já to můžu, víš? No, teď budu brát tady tohleto a zase to tam na to dávat.
to musíš přesně najít, protože to jsou jemné zavity. To už musím na zemi, až to bude potom, víš, dotažené.